Tak zabýváme se dětskou školní a předškolní fotografií. Fotografujeme děti na mateřských a základních školách vlastně na území celé České republiky. Podnikání u mě byla víceméně náhoda a dostala jsem se k tomu, takže vlastně už od dětství na nás se sestrou rodiče tvoří velký tlak, aby jsme se učili jazyky a zajímali se o dění okolo sebe. A vlastně většina mých předků podnikali do roku 48. A já jakožto celkem nezvedné dítě, tak jsem netušila, že se k podnikání nějakým způsobem dostanu, ale asi jsme to měli sobě nějak zakořeněné. A takže když jsem tlumočila, kdysi náhodou, pro jednu německou firmu, tak jsem vlastně odcházela už od nich s pracovní smlouvou. A v roce 2000 jsem se díky okolnostem a pobídce manžela rozhodla vlastně tu společnost od německého partnera odkoupit. Největší výzva se sebrat to odvahu, na tu společnost odkoupit, byť jsem ji předtím několik let vedla, asi 8 let, a potom dát dohromady ten správný tým, protože tím, že pracujeme na území celé republiky, tak vlastně pro mě bylo složité, abych takovou tu filozofii, kterou máme, a to, jak vlastně nám záleží na tom, aby to fotografování pro ty děti bylo zábavné a aby se hlavně ty fotografie potom rodičům líbily a vlastně děti se za to posledně nestyděli za pár let, tak aby jsme tu filozofii byli schopni napříč celou společností vlastně předat. Tak to byla asi pro mě taková největší výzva. Nejvíc hrdá jsem určitě na ten tým, který mám, je nás kolem 50 dohromady, když to sečtu, a že vlastně jsem na špici 30 let v oboru a že máme každým rokem kolem 130-150 tisíc spokojených zákazníků.